Baterka. Jan Čízek. A Michal Souček. Přijáčilo. Se toho víc do ruky nevejde. To se mi do toho víc do ruky nevejde. No až poje vaše, když to po něm mrskni. Po všech snadné. Co? Po všech snadné. Ne. Jdeš tam prosím i tohle. Co? Protože jsou natvrdý. Patrik Jaroměstský. Jsem se zula, bo ty mi se špatně klečelo. Ne, to se hází u toho nás, to si vzpomenu na nás. To je u toho šerpování. Ne. Lukáš Pečvář. No to nemůžeš za tu pásku, bys nesměla. Ne. To je jedno, a to půjde mrzky. Jan Králíček. Michalová Joštová. A Václav Miller. Házejné, co tu dáváš mě? Ještě. Je, pardon. Je, Michal, nečím. Botu. Čej, máma. To už neřeš. To už je pozdě. Jo, no, bude na krej, ne?
Patrik Moravec. No, a pak už odejdeme, jenom tady se to nahraju a jdeme. A David Tomiáš. A Martin Dona. No, asi jo. Zamaškání moc nevidíš, ne?